Dobrý den, vítám vás na našem webu Xperia.cz a našem YouTube videokanále. Právě teď se díváte na model Sony Xperia T, telefon, který já osobně používám jako hlavní, a z toho, co právě teď vidíte, už asi tušíte, že v tom telefonu nemám úplně oficiální verzi ROM, převládají zde totiž Google aplikace a je to z toho titulu, že pokud se podíváme do informací o systému, zjistíme, že skutečně zde mám nainstalovanou neoficiální verzi ROM. Ta ROM se jmenuje Mahdi ROM, nevím, jestli ten název čtu správně, ale jestli byl takto zamýšlen. Každopádně vám ji v tom dnešním videu chci krátce představit. Co je zajímavé, Sony Xperia SP, alespoň pokud vím, tak co se týká portfolia společnosti Sony Mobile, tak pro žádný jiný telefon v této chvíli není dostupné tak široké portfolio dobře fungujících ROM na bázi této nejnovější verze operačního systému Android. Já se přiznám, že moc ani nevím, čím si to vlastně model Sony Xperia SP zasloužil, protože ne, že by to byl špatný telefon, to rozhodně ne, ale v rámci portfolia společnosti Sony Mobile najdeme výkonnější a troufnu si říct, že i zajímavější telefony. Na stranu druhou, nedávno třeba bylo hlasování na Xperia blogu, už si přímo nepamatuju, o čem ta anketa přesně byla, ale něco ve stylu nejzajímavější telefon roku 2013. A právě Xperia SP to hlasování ovládla, takže je vidět, že tento telefon si získal skutečně spoustu fanoušků a že je oblíbený nejenom u nás, ale také ve světě. Jak vidíte, během toho, co já povídám, tak procházím ty jednotlivé nabídky, ty jednotlivé položky toho systému a vidíte, že ten telefon reaguje velmi rychle. Skutečně musím říci, že Android 4.4.2 pro model Sony Xperia SP funguje velmi dobře a já osobně jsem skutečně neočekával, když jsem si ten telefon pořizoval, že by právě tento telefon takto rychle byl takto výrazně aktualizován ze strany komunity, ale především, že by ty neoficiální verze systému byly natolik funkční, aby se hodily i pro běžné použití. Možná vás trošku mate ten design, který já mám v tom telefonu, a je to z toho titulu, že mně se ten vzhled toho úplně čistého Androidu zase tak moc nelíbí, takže pokud je možnost, tak se vždycky snažím vylepšit si to pomocí schémat a to, na které se právě teď díváte, patří k mým nejoblíbenějším. Vyjmenovávat věci, které v rámci té ROM nefungují, je prakticky zbytečné, protože ta ROM je funkční skutečně kompletně. Občas se samozřejmě nějaký drobný zádrhel může objevit, ale to jsou spíše výjimky a celkově za to myslím si, že není důvod, proč tu ROM nenasadit také pro běžné použití. Já osobně ale ještě stále váhám, jestli v tom telefonu nechám, a to z toho titulu, že ona sice funguje výborně, ale benefity verze KitKat 4.4.2, pokud se bavím o tom čistém Androidu, tak mi nepřijdou až tak výrazné, abych přišel o odladěnou ROM na bázi Androidu 4.3, kterou jsem používal až do současnosti, takže ačkoliv tu verzi 4.4.2 můžu s klidem doporučit a říci, že funguje skutečně velmi dobře, tak i tak si myslím, že Android 4.3, ta uniknutá verze, je v této chvíli nejlepší možnou volbou pro model Sony Xperia SP a uvidíme, jak to celé bude, až ten nový operační systém uvolní oficiálně sám výrobce. Já jsem původně v tuto chvíli vám chtěl předvádět Android 4.4.2 KitKat od FXP týmu, který vlastně převzal tu úplně první ROM na bázi Androidu 4.4 KitKat, která se vyvíjela a která výborně fungovala a nemůžu si pomoct, ale výtvory FXP týmu v poslední době nejsou zase tak úplně kvalitní, nejsou zase tak bezchybné, takže telefon se mi při první instalaci restartoval, při druhé instalaci mi padal systém UI, takže tam bych byl opatrný a osobně mám pocit, že u FXP týmu se poslední dobou více a více hledí na množství a už o něco méně na kvalitu a tam úplně z toho vývoje nemám dobrý pocit. Právě proto jsem si tady do článku k testu Androidu 4.4.2 vybral tuto ROM, kterou právě teď sledujete a ty její reakce, ty jsou přece jenom o něčem jiném. Za mě tedy pro tuto chvíli asi vše. Já si myslím, že pokud jste více zvědaví, tak je ideální tu ROM skutečně nainstalovat do svého telefonu a pořádně ji vyzkoušet. Osobně nemám, co bych jí vytknul, ale
trošku mě mrzí, že tam chybí ty Sony aplikace, ale to mě nemůže až tak mrzet, neberte to jako nevýhodu, ono je to logický důsledek toho, že se jedná o upravený čistý Android, takže aby byla to moje slova správně pochopena, je potřeba je tedy takto vysvětlit. Takže z mého pohledu Android 4.3 Jelly Bean, ta uniknutá verze pro mě zůstává skutečně zatím tím nejlepším systémem pro model Sony Xperia SP. Pokud ale chcete aktuální operační systém, máte možnost a myslím si, že určitě nebudete nespokojení. Za mě pro tuto chvíli vše, já vám děkuji za pozornost a těším se někdy příště opět na našem webu. Na viděnou.